Jo, tak byla to práce celého týmu a od perfektního výkonu golmana až po nás všech na ledě. A bylo to úplně jedno, jaká line hraje. Dneska jsme hráli fakt dobře, si myslím, dozadu a plnili jsme to, co jsme si řekli, i když samozřejmě chybičky se stávají, ale si myslím, že dneska jsme fakt podali týmový výkon a bylo to znát. No.